Okay.
Avanti Fabia! Grazie Barça! Errà! Dvoukolky na těch prvních místech svedli úžasný boj až do posledních chvil, do posledních okamžiků. Téměř do samého závěru vedl Emil Triner s Kateřinou Axonou, kteří jedou se Škodovkou ještě o kategorii níž. A vítězové třídy 6. Jan Černý a Pavel Kohout, Škoda Fabia R2, takže ty pozbírali opravdu hodně vavřínů, dostávají, kromě poháru přicházejí další pánové z ředitelství. A tolik příbramská dvojice prozaického důvodu, že nemohli, protože on nemohli.